Tak se zase podívám na ty vaše neúčasti, protože to je pořád stejná hruza. Ta vaše neúčast, jste nejhorší na škole. Vedoucí, já jsem king, meeting, briefing, brainstorming. Škoda, že je iba vymyslená. Škoda, že je iba vymyslená. Někdy příště slíbí si a v davu zmizíš. Teď královnou jsem já. Stranu? Mami, ale tu 5 fakt dostala celá třída. Ne, 5 ne, já jsem v tom nevinně, tak prosím 5 ne, tak prosím 5 ne. Se zblázním, jestli to takhle půjde dál. Jsem neschopný a k ničemu a toho jsem se bál. Se zblázním. Vstávat a cvičit. Ale proč? Protože je ráno. Jsou na tebe závislí, iba ty máš, co chcem. Nedýchám a nemyslím, keď ťa nemám. Hlupáku, najdu tě, tváříš se na dutě. Reklamu na ticho, ten současný hit, krásným tichom z dovozu naplňte svůj byt. Je to o hvězdách, proč je na všechno máš jasnou odpověď. Nemůžeš, co? Kouříš, co? To máš z toho, co? Už nekouřím. Takový krásný den. Dneska by to šlo. Vy jste ta nejhorší třída, co jsem kdy měla. I need somebody help, not just anybody help. You know I need someone. Aj tak jsme stále frajery, stále ty jistý frajery. Aj tak jsme stále frajery, stále. Jdeme na pivo, jdeme na pivo, to je pro nás pány správný palivo. Polevím z vysokých otáček, pohoda, klídek a tabáček. No, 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 hell no, no. Matika na zdraví, sinusy odmocněny, tohle mě nebaví, něco tu nesedíme, chápu, když se něco na 2 půlky dělí, ale řeči o 3 polovinách sorry nejsem. Volmán, co to je? Kde je přezutí? Čekám na signál, ten z nebe nepřichází a tak čekám dál. Ale dneska se fakt budu učit. A naučím se to ráno v autobuse. Je to borec, boreček, jo, a boreček, jo, a boreček. Mr. Lover, she call me Mr. Bombastic, tell me fantastic, touch me on me back, she says I'm Mr. Rowe. www. Ale tohle je www, to je tam hotový, vole. No tak zmáčkni internet. Ale tohle je internet, vole, to je vyřešený, vole, vy na tom svazu jste opravdu jeli, ta vole. Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, pane Bože, za co? Omluv mě, že jsem tak smělý. And we'll keep on fighting.
Over.